Dobrý den, v tomto videu si představíme skládací koloběžku Micro Rocket Blue. Všechny koloběžky Rocket mají extra silná 120 mm kolečka pro zvýšenou stabilitu v zatáčkách. Pro jízdu na delší vzdálenost nejsou tato široká kolečka moc vhodná. Jak vidíte, koloběžku máme složenou. Abychom koloběžku postavili, postačí povolit páčku skládacího mechanismu a stisknout dvě protilehlá tlačítka na skládacím mechanismu. Nezapomínáme zajistit a dotáhnout páčku skládacího mechanismu. Jednoduše nasadíme rukojeti a dáme si pozor, aby správně zaklapnuly. Řídící tyč je samozřejmě výškově nastavitelná. Na spodní straně nášlapné desky má koloběžka praktický stojánek. Jak jsme si již řekli, přednost této koloběžky je v extra silných kolečkách, která zajistí lepší stabilitu i při těch nejostřejších zatáčkách. Koloběžka je vhodná pro juniory i dospělé, kteří si chtějí dopřát zábavnou jízdu. Děkuji všem za pozornost a těším se na vás u dalšího videa.